O oh, jejda, jejda, jejda. Tady eh, tento kanál, televize Klasice, se stává oficiální kanál zpravodajů, co se dotýkají politiku a různé věci tady v obci Klasicích. Toto, tohle začíná vypukovat jako největší detektivka, jo, nebo jaká, eh, co já vím, červená vila, doktor pod eh, růžovým mostem, a začíná to být velmi zajímavé. Takže předchozí video jsem tady dal, jak konečně mám za sebou to snaha podání trestního oznámení, který starost ta obce podal, bez euh, souhlasu zastupit, blá, blah, blá, blah, blá. Jo, ok, ta, ta je hotovo. A takže zase jsem svobodný člověk. No, během, že jsem to dneska nahlásil trošku pár známých tady v klasici, tady dneska lidi přišli k mojem plotu a my jsme se bavili a já jsem se dozvěděl násled. To je neuvěřitelné, co člověk se dozví u plotu, když lidi přijdou zkrátka na pokec a jednu cigaretku. První věc, co jsem se dozvěděl, je, že obec klasice budou mít nové místo starostku, která se jmenuje Jana Pospíšilová. Ne, moment, ona se jmenuje Jana Klementová. Já říkám, počkej, to je té paní Pospíšilová, já jsem jí dal jeden hlas, tady už bylo video, kde já jsem šel volit a jediný člověk tady, co jsem dal křížek je Jana Pospíšilová. Ano, 2011, ta strana. Takže tady... Ne, ta už se nemenuje pospíš, ta se jmenuje Klement, Klementová. Mě říkám, vy si děláte prdel, jak to? No, tak mě sdělili, že během toho zasedání 15.9. a to já jsem úplně zmeškal, protože tam na mě útočili lidi, jako kdybych já byl Spartaku, oni byli Římani nebo něco. Takže prý, tam bylo řečeno nahlas, že zasedání zástupice se přejí paní Pospíšilové a pan Filip Klementa za jejich svatbu. A já tomu nemůžu vědět, říkám, jakého Klementa? No, Klement, to je další člen je doufám, že dám fotky. Takže, a tohle je zajímavé, protože na stránky kvasice je furt napsané pospíšilová. Ale když se vzdala, když, vzdala, když se vzdala a teďka přeměnila její jméno, já si myslím, že i hned by to tam měli. A to mě úplně jedno, jako já jsem největší fanoušek paní Klementové a panu Klementové, ne, počkejte, takže Filip Klement a paní Jana, teďka nyní nová Klementová. Na obci, já jsem tam dneska byl, já jsem byl osobně na obec, já jsem měl docela příjemný příjemný rozhovor. Pan, pan, starosta tam byl, pan aktuální starosta, tam byl na podatelně a tam byli pár těch úžasných paní, co tam vyplňují ty dokumenty. A já, bacha jo, kdo to nepochopil. Jak jsem říkal v předchozím video, já jim na internetu jsem jim říkával, že jsou čuráci a tak dále, ale já nemám, jako já, když tyhle lidi potkám, hlavně odehnal. Jo, odehnal ho klobouk, že odehnal je, protože on ví, že já na něho útočím a tak dále. Na mě se snažil podat trestní oznámení, ale s odehnálem já se domluvím, protože on je schopný se usmít, on na mě nejde, jako kdyby mě chtěl pobodat nožem a dobré. Bez tak doufám, že nebude další starosta, jo, to, to se ještě neví. Ale na obci asi říkám tak, já to už jsem říkal před čerejškem, že Jana Pospíšilová, eh, pardon, Jana Klementová bude příští místo starosta obci. Ty všichni tam na obci, jo, my to nevíme a to, to jo, to jsou zprávy, co my nevíme, no a mezi tím tady přišli deset lidí, co uplotat, se mi to sdělili. No jo, takže já opravdu doufám, že to bude tak, já nevím, bude starosta. Dozvěděl jsem se taky od různých kanálů nebo od různých známostí, co mám, že pan Filip Klement nehodlá kandidovat jako starosta. A aby vy kvasi části jste věděli, jak bude ten průběh, teďka oni budou mít zasedání zástupitelstva a to by mělo být do nějakých třech týdnů, bude nahlášeno týden předtím, kde oni mezi sebou budou rozdávat ty role. A prý se změní všechno, jo, kdo je na výboru, kdo je na nějaké komise. Pum, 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 to je jako zamíchá Máme karty a správně tak, tak se to dělá. Takže budeme mít nového starosta, eh, místo starosta, sadím se 100%, 101%, že to bude Jana Klementová, Pospíšilová, blaho přeju. Starosta teďka pravděpodobně nebude Klement, ale já nevím, protože člověk slyší věci. Já, do, já bych doufal, že Klement řekne: "Já budu starosta." Jenomže být starosta, člověk se tomu musí věnovat že je, 24 hodin. Takže nevím, kdo je druhý na řadě, ale tady bude velká změna. A já jsem teďka měl nějaké do, pochybnosti, že v klasicích už nevládne demokracie, co tam musil všechno vytvořil, ale s tím, že ty, a to bylo nadrsno, jo, nějakých, já nevím, půl procenta, že ano, 2011 vyhráli, mají 6, 6 mají tam a ODS mají 5. Samozřejmě můžu potom vytvořit nějakou koalici s těm ostatníma, co tam jsou, ale já věřím, že ode dneška tady se změnil trošku vítr minimálně v obci Kvasicích a já jenom doufám, jestli paní Pospíšilová Klementová bude místo starosta a kdokoliv bude příští starosta, že uznají konečně demokracii, že v první řadě to už máme prověřeno, že tam někdo může přijít natáčet s videokamerou a, udělat si audio a videozáznam a že hlavně ty lidi na mě nebudou křičet, když tam přijdu. Ale jako uzávěr, bacha, příští zasedání zástupitelstva bude, že tam budou rozhodovat a oni budou hlasovat, že na příští zástupitelstva obce setkání do nějakých dvou, třech týdnů, tam aktuálně živě se dozvíme, kdo bude příští starosta, kdo teda bude opravdu místo starosta, kdo bude to, jaké výbor, jaké komise a kdo bude dál tady machrovat z prachy kvasice. To bude zajímavé. Opravdu na úzávěr, na uzávěr. já gratuluju všem. A i ty, co mě ne, tam nemají rádi a já, já Nemusím snášet. Gratuluju všem, protože volby jsou volby. Předpokládám, že to bylo všechno férové a já gratuluju všem, do jaké pozice se potom dostanou, starosta, místo starosta, ty ostatní. A přeju vám klidnou vládu a jenom, abyste se chovali klidně, když tam někdo přijde jako já a že nebudete už na mě dál řvát. To je, to je ta věc, co bych si přál. A já si myslím, že tentokrát příští zasedání zastupitelstva a po, potom, já potom, tohle říkám, tohle bude za tři týdny a potom já nevím, kdy, kdy naplánují další, to bude potom ta rozhodnutí rozhodnutá vláda, která tam konečně bude sedět, ten správný starosta, místo starosta ostatní. A já jenom doufám, že, že, zkrátka si, si uleví, že, že zkrátka se uklidní. Jo? Doufám, že dneska se nedozvím nějaké nové zprávy, že tady budu muset natáčet nějaké jiné video. A mezi tím přeju všem kvasičákům klidné období. Teďka bude ekonomická krize, kdo ví, jak to dopadne. Tady lidi jsou postrašeni, já taky. Jo, ale co, co, bude stát plyn a elektřina. A já si myslím, že konečně ta vláda tady v kvasicích se trošku trošku jo, bude jemnější, protože diktatura a království musel, ta hlavní věc, co jsem se dneska dozvěděl, že musil je absolutně pryč. A to je možná nejlepší věc, co se stala k posledních 20 roků. Mějte se pěkně, naschledanou.